Jednou z nejčastějších otázek, kterou od vás dostávám, je, jaké auto mám. Ať už z nějaké zvědavosti, tak i ve zlém. A čím jezdíš ty, když tohle auto kritizuješ? Třeba nějaký elektromobil. V současné době vlastním tento Mercedes-Benz V250 v nejdelší variantě XL. Ne proto, že bych byl milovníkem značky, to určitě ne, ale protože takovéhle auto potřebuju k práci. Vozím slavné herce a třeba i zahraniční ministry. Véčko je korunovaným králem luxusu a opravdu nic jiného se mu nevyrovná a můžete se ohánět multivanama, stáriema, turneama, ale jsou klienti, kteří zkrátka nic jiného nechtějí. Ale počkat, Lexus nedávno sestrojil neskutečně luxusní obludu, jejíž pohodlí řada lidí srovnává se soukromým tryskáčem. Dámy a pánové, právě jsme přistáli na letišti Kříženec poblíž Mariánských Lázní. Děkujeme, že jste si k vašemu letu vybrali Švihák testuje. Tak tady je. Lexus LM ale není MPV ani limuzína, je to doslova soukromý bizjet na kolech pro biznismeny, kteří se bojí létat. A nebo se stydí létat na klimatickou konferenci tryskáčem, tak jako řada ostatních. Každopádně LM nelze přehlédnout. Svým designem americké lokomotivy absolutně vyčnívá. Všude budí neskutečnou pozornost. Především pak svoji gigantickou maskou, která je dokonce větší než ledvinky současných bavoráků. Standardně má LM LED adaptivní světlomety. Chromem se tady rozhodně nešetří, jak vpředu, tak z boku. Záď zdobí propojená světla a hrdý nápis Lexus. Je to pořádný kus auta. Na délku měří 5130, na šířku 1890 a na výšku 1940 mm. Díky 3metrovému rozvoru je v kabině, totiž na palubě, hodně místa. Vrcholem je ultraluxusní 4místná verze Supreme za 4 miliony korun pro tu nejnáročnější klientelu. Tam najdete luxusní masážní křesla ze soukromého tryskáče a obří obrazovku. Já tady mám o něco lidovější a použitelnější 7místné provedení. Jak je auto zvenku kontroverzní a pro někoho až ošklivé, uvnitř je to nádhera. Vůbec nevím, čím začít, tak přístrojovkou. Velký digitální přístrojový štít a obří 14-palcový displej svižného a přehledného multimediálního systému s dvojicí otočných ovladačů. Nechybí ani head-up display. Zpracování a použité materiály, bože, to je nádhera. A ta vůně. V této 7místné verzi je auto použitelnější. Ale obrovská škoda. Pro moji potřebu jsou křesla strašně obrovská, tím ubírají místo jinde, jak za chvilku uvidíte. Ale chápu, tohle auto je prostě jiná liga pro úplně jinou klientelu. Luxus je to tedy neskutečný, to se musí nechat. I tady jsou elektricky ovládaná masážní křesla s výhřevem a ventilací. Obrazovku, osvětlení, ventilaci, roletky i samotná křesla si můžete nastavit klasickými tlačítky nebo takovými ovladači. Tady a tady, tady a taky odsud. Fakt si tady připadám jak v bizjetu, ve kterém už jsem taky neseděl. A teď to horší, vlastně úplně to nejhorší. Pokud pojedu na letiště pro nějakou herečku, která má na týden pouhých 8 kufrů a doprovod, nastává velký problém. Do svého véčka naložím až neskutečně moc věcí. Dveře zavazadlového prostoru se otevírají tady. Třetí řadu sedadel můžete naštěstí posouvat. Kufr se dá zvětšit i jejich sklopením. Z bídných 110 litrů, kdy i sportovní Porsche 911 má o 25 litrů více, tak zavazadelník zvětšíte na 1191 litrů. A ještě se podíváme pod kapotu. Lexus LM je dostupný pouze v jediné motorizaci 350H, což je hybrid složený z 2,5 litrového zážehového čtyřválce a elektromotory na přední a zadní nápravě. Kombinovaný výkon je 184 kW, což je 250 koní. Poháněna jsou tedy všechna kola, ale teď už se pojďme projet, než přijdou pasažéři.
Tak především, co je nezvyk, neslyšet během letu, totiž během jízdy motor. Pokud nikam nespěcháte a jedete na šviháka, tedy na pohodu. Teprve když víc šlapete na plyn, ozývá se monotónní zvuk motoru, a to díky automatické převodovce ECVT. Nevídané odlučnění kabiny tak vezme za své. Zrychlování, předjíždění, kopečky a jízda po dálnici kus toho přehnaného luxusu ukradnou. A to je škoda, no. Maximální rychlost je 190 km za hodinu a zrychlení z 0 na 100 kolos zvládne za 8,7 vteřiny. Spotřeba udávaná výrobcem je 7,2 litru, což je na téměř 2,4 tunovou krabici paráda. Ale tady musím říct, že ani při mém stylu jízdy se na 7 nebo 8 litrů nedostávám, spíš jezdím za 10. Palivová nádrž má objem 60 litrů. Ale spotřeba VIP klienty nezajímá a vlastně ani zvuk motoru. Odpočívají se sluchátky v uších a užívají si masáž. Nejdůležitější je komfort a ten je v skutku nadstandardní. Nerovnosti na silnici téměř nevnímáte a máte pocit, jako byste skutečně letěli. Tomu pomáhá zadní víceprovkové zavěšení a taky systém adaptivního odpružení AVS s tlumiči, které regulují své nastavení v závislosti na zpětné vazbě od povrchu vozovky. O pasažéry v první třídě se stará jízdní režim Rear Comfort, díky kterému si pak připadají v zadních křeslech jako v britské limuzíně. Systémy kontrolují a potlačují náklony karoserie při brzdění nebo když to trošku víc přeženete se zatáčkou. Je to asi vůbec první auto, kde bych raději seděl vzadu, i když řízení je taky velice příjemné. Řízení je příjemné až nudně přesné, ale zábavu od MPV snad nikdo nečekal. Manévrovat s LMkem je radost, díky kamerám vidíte všude kolem sebe, dokonce i pod sebe. A podívejte na ten rej, to je doslova fantazie. V-Class Formatic potřebuje na otočení docela velké parkoviště, ale tahle obludka se otočí doslova na fleku. Ale teď už zpátky na letiště Kříženec a pomalu poletíme do Prahy. Lexus LM 350H je luxusní tryskáč na kolech, kde si jako ten nejnáročnější pasažér užijete jízdu daleko víc než jako řidič. Za cenu 3 290 000 korun nabízí prvotřídní kvalitu, špičkový komfort, prostorní interiér, bohatou výbavu a moderní technologie. Navíc na silnici nelze přehlédnout, což se mi sakra líbí. A vás možná teď zajímá, jestli bych LMko vyměnil za Včko. Víte, Včko už je koncepčně 11 let staré auto, které v průběhu let změnili tím, že mu dali horší motor, digitální přístrojový štít a jinou masku chladiče. I přes ty dva handicapy, kterými jsou spotřeba a ne příliš praktický kufr, bych LMko bral. Teď už jenom vymyslet, kde na něj vzít. Počkat, v motolské nemocnici budou potřebovat nového ředitele. Dobrý den, dámy a pánové, tady mluví váš kapitán Švihák. Dovolte mi, abych vás přivítal na palubě letu LM 350H do Prahy. Počasí vypadá dobře a se zadními větry očekáváme přistání na letišti Václava Havla 15 minut před plánovaným termínem. Nyní se prosím připoutejte a zabezpečte všechna zavazadla. Uveďte prosím svá sedadla a stolečky do svislé polohy. Vypněte prosím všechna osobní elektronická zařízení, včetně notebooků a mobilních telefonů. Na palubě je zakázáno kouření. Užijte si let.